Já už ji tam vidím, tu svini. No je přísahám bohu, že už tam z dálky vidím tu bílou tečku. To říkám, ty vole. Kunda jedna, vole. Už se mi jde, vole. No, ona je, ty vole, labutí i na tom druhém rybníku, ty vole, chápeš to? Tak to bych se posral, ty vole. Čum. Je tam kunda. Tady je, vole, pičo, vole, na každém rybníku jedna labuť, ty vole. Každá má, vole, svůj rajon asi, vole, nebo já nevím. Tamhle ta vypadá, že je hodná, ale jak uvidím. Ty pičo, no tak to ani hodnou, ale. Tak to mrdám tohle. Tak asi nic, vole. Tak tady to asi taky nepůjde do pi... To je prostě, vole, pičo, nevykoupu nikde, vole. Člověk pronásleduje ta svině, ty vole.